Hradci Králové podporujeme myšlenku zlepšení ohodnocení lékařů za běžnou pracovní dobu. Podporujeme mladé lékaře. Nevydíráme, nevyhrožujeme, nestávkujeme. Jenom chceme dodržovat zákoník práce. V Hradci jsou nás 400, což jsou 2/3 sloužících lékařů. A nehodláme se tohoto protestu vzdát. My na dětské klinice budeme taky dodržovat zákoník práce, a to zejména pro bezpečnost našich pacientů. Výpověď z dobrovolného přesčasu jsme dali všichni a vytrváme. Vytrvejte s námi. I u nás na internách povede prosincové dodržování zákoníku práce k omezení péče, ale zároveň i k omezení vědy, výzkumu a výuky studentů. Nebojujeme proti managementu fakultní nemocnice. Naopak máme stejný cíl. Funkční legislativu a dostatek prostředků na kvalitní péči o pacienty. Například na klinice infekčních nemocí v důsledku dodržování současného zákoníku práce.